Viděli jste, že dokážete přivést zájemce o koupí vaší nemovitosti na prohlídku, aniž bude muset opustit pohodlí svého domova? Ahoj, tady ostravský chachar Dalibor. Dnešní pátá rada, kterou jsem si pro vás připravil, i mi před časem připadala jako záběry z filmu Science Fiction. Jedná se totiž o tzv. 3D sken nemovitosti neboli virtuální prohlídku. Jak vše v praxi funguje? Velice jednoduše. Přijdou šikovní kluci, pomocí e, speciální 3D kamery naskenují vaši nemovitost a odjíždějí. Vše zpracují a vám posílají jednoduchý internetový odkaz. Ten přidáte ke své nabídce a je vymalováno. Co však nastává v pokojích vašich potenciálních zájemců, tak to bych vám přál vidět. V době, která jim vyhovuje, nemají klid a pohodu, musí uvařit kafičko, sednou si do a začnou si prohlížet vaši nemovitost. A to od stropu po podlahu do všech zákoutí. A věřte tomu, že je pečlivě. A pokud je to zaujme, tak ne jednou, ale vícekrát. Pokud chcete vidět, jak to vypadá v praxi, tak se můžete podívat třeba na www.3dscannemovitosti.cz To, že sáhnete do kapsy pro pár korun, to je všem asi jasné. Ale je to naprosto vyváženo následujícími bonusy. Podaří se vám takzvaně vyselektovat, já tomu říkám realitní turisty, jsou to lidé, kteří na základě prohlídky vašich fotografií se rozhodnou, že by na prohlídku třeba i šli, ale určitě si vaši nemovitost nepořídí. A co je ještě mnohem teď důležitější, neskutečným způsobem vám i vaší rodině ušetří čas a ochrání vaše soukromí. Představte si takovouhle situaci právě se vracíte po těžké dní z práce. Doma pohoda. Manželka v neglíže, na hlavě natáčky, děti po velkém boji právě přepráví kocoura. No jak říkám, prostě pohoda. A do toho telefonát vašeho potenciálního zájemce. Viděl vaše fotografie a rád by viděl, jak to vypadá opravdu do detailů v praxi nabízí termín. Za hodinu jsem u vás, nebo v sobotu a v neděli. A co teď? Za hodinu nestačíte byt uklidit. A sobota, neděle je blokována pro babičku a chalupu. Spása je tady. Pošlete mu odkaz, klient si prohlédne nemovitost a věřte tomu, že pokud se znovu ozve, tak jsou to zájemci, kteří z 80 až 90 jsou rozhodnutí tu vaši nemovitost koupit. Na fyzickou prohlídku přicházejí pak se jen ubezpečit, že dělají dobře, že tuto nemovitost opravdu kupují. Pokud chcete prodat v tomto čase nemovitost rychle a za co nejvyšší cenu, neváhejte, Kromě fotografií a videa nechte zhotovit i 3D sken nemovitosti. Máte vše při jednom úklidu a věřte tomu, že je to opravdu velká pomoc a zbraň 21. já tvrdím, že možná už 22. století. A sakriž, dnes jsem se nějak rozohnil a měl jsem toho na srdci hodně. Možná je toho pro vás příliš a čím dál více. Pokud řešíte prodej své nemovitosti a nemáte čas a chuť se tímto zabývat, Abyste si sami nemovitost prodávali a starali se o věci kolem, tak je tady ještě jedna možnost. Já jsem tady pro vás k dispozici. Jsem Dalibor, s prodejem nemovitostí mám zkušenosti už 12 let, prodal jsem jich opravdu stovky. A pokud vám na základě toho, co jste ode mne zatím viděli a slyšeli, připadám jako seriózní partner, tak musíte udělat v tuto chvíli jednu jedinou jednoduchou věc. Pod tímto videem naleznete tlačítko, které když zmáčknete, tak si se mnou můžete domluvit nezávaznou telefonickou konzultaci, na které vše můžete rozebrat se mnou ještě do větších detailů.